Je to dobrý. Tady je krásná. Tady se mi líbí vyložené. Počkej, tohle že je jedlové šišky. No ale tak je, nebo tyhle vůbec neznám. Tak jedli japonskou nemáš. No, rozezná jedle od srbů. Že dneska jsou takový budovy na pomezi. Tou od fakultou lesnickou a dřevařskou a toto arboretum máme jako výukové pracoviště. Sem chodí naši studenti a za tím záměrem to taky kdysi bylo založeno, učit se poznávat dřeviny. Co by to bylo za lesníky, kdyby nepoznali, co je to za strom. No. Čili k dnešnímu dni tady působím už asi 63 let. A to arboretum už za ten čas začalo mít nějakou formu, protože zpočátku byly pouze malé stromy, ale teďka si myslím, že po těch 60 letech už to dostává jakýsi arboretní rozměr. Máme tady na 12,5 hektarech asi 9 tisíc jedinců, všechny jsou označeny, evidence. Tím se vlastně lišíme, no tady máme ty štítky, tím se vlastně lišíme od v podstatě normálního parku, že přesně víme, co tady pěstujeme. U nás je ideál té rostliny, že si ho sebereme někde v přírodě. Čili jsme zaměřeni na přírodní typy stromů, ne na ty kultivary, které už vyšlechtí zahradníci třeba jako okrasní a tak dále. Jo? Takže sbírka je prostě specializovaná na přírodní stromy. Pochopitelně nějaké kultivary a okrasné formy tady jsou, ale není to hlavním naším cílem. Zdá se mi, že poslední dobou ty dřeviny, které třeba tady rostly špatně, myslím tím ty z teplejších krajin, tak se jim najednou tím, že se tady zvedá trošku teplota, začíná dařit. Třeba ty ze subtropů, ty tady dřív jako vyloženě živořily. Ale protože je to lokalita poměrně teplá, musím říct, bohužel i dost suchá, tak některým druhům se tady nedaří, jo, to uvidíte na kondici některých stromů, že je špatná. Ale třeba těm subtropickým dřevinám, které živořily, se tady líbí, dokonce začínají se jakýmsi způsobem rozšiřovat, začínají kvést, plodit, což dříve třeba nedělo. Jo, takže to je po stromu, tyto dřeviny se nazývají sekujovce, neplést to se sekvojí, to je jiný druh, jo, jsou sekujovce a sekvoje. Ta sekvoje je zase nejvyšší strom světa, v současné době 115 metrů. Jo. Tohle je nejmohutnější strom, on má zkrátka nejvíc biomasy. Jo. Kdybychom sečetli kořeny, kůru, větve, tak je to nejobjemnější strom, protože ten generál Sherman, ten jeden z největších, má asi 90 metrů výšky, 11 metrů v průměru, jo, skoro 12 metrů v průměru, a dožívá se, věk je odhadován na 3000 let. Takže obrovské množství biomasy. Ten kmen se spočítal, že má 1450 kubíků dřeva. Jo. Třeba vám to číslo moc neřekne, jo, ale naše největší jedle, stěžená na Šumavě v předminulém století, měla asi 54 kubíků, no, a to už byl strom. No, čili jsou to opravdu pozor. A jaká je tam situace? Ty sekovce většinou mají dost takový vysoký opat. Jo. V Kalifornii v létě tam jsou. Není to možné už. Jo, čili ještě vidíte, ty zelené šišky jsou tam taky, jsou takové vejčité a tady špatní a podobně krásně se parují. Pak jsme na tom východním pobřeží Severní Ameriky, kde třeba na Floridě přirozeně v lesích můžete magnolie najít. Jsou to celkem i velké stromy, mají magnolie, se česky řekne šákolan. A samotný
spíš tak třeba zežloutnou, znědnou a to pozimní zbarvení není zas až tak atraktivní. Ale je skupina šárlatových dubů, který jsou na tom východním pobřeží Severní Ameriky, který mají taky takové zašpičatilé ty listy, tady v tom případě i hodně vykrojené. Je to dub bahení, Quercus paustris, který poznáme celkem dobře podle toho, že ty větve spodní se takhle přimykají k tomu kmeni. Jo, to je docela dobrý poznávací znak. A skrušovice se na černém morském trhu pohybuje 3000 na liter. Takže je to velmi atraktivní. Trpí zejména těmi jarními mrazy. Takže někdy ty čerstvě rašící listy někdy zmrznou třeba v tom květnu, když mají hodně vody. Ale tam má ještě trošku atraktivnější ty šáchy. Když se podíváme, tak má ještě úplně zpětné trny na tom, nebo takové ostny. A když je to červené, tak to vypadá, teda ještě nedozrálo, jak to vypadá velmi atraktivně. No, tady jsem viděl jeden šách. Tohle je magnolia, která roste normálně v lesích v Japonsku. Dorůstá se třeba až metrových rozměrů, 30 metrů na výšku. A když jste pod tou magnolií, tak vytváří úplně krásnou korunu velkých listů, dokonce až metr dlouhé, nebo 70 cm dlouhé listy. Je to úžasná dřevina a Japonci do těch listů, třeba na trhu, když jste, tak balí potraviny, jo? Takže je to plně recyklovatelný obal. Oni to ještě převážou takovým provázkem z bambusu, že to je úžasná věc. Takže magnolia obováta. Za vámi je pak zase, je to keř pomalu rostoucí, původem z Apalačských hor, takže Fotergilla monticola. Fotergilla česky taky horská, umí to úplně do oranžové barvy a tenhle keříček je starý asi 35 let, takže kdo nechce se zabývat řezáním keřů, celý to semeno vlastně do svého okolí. Dokonce jsem se dočetl, že to může být až na několik metrů. To je jako unikátní květní strategie, protože oni tvrdí, jo, že on si to tak vyvinul, protože když na jaře kvete, jo, tam roste ještě vilín jarní. A aby... Možná ty starší si pamatují, že takový ty průměrný lyžaři měli lyže jasanové, že jo, a ty lepší lyžaři vykorové, protože to dřevo je mimořádně pevné, pružné. Parté listové čepele. Možná poutá i takový malý stromeček. U nás zase poměrně málo pěstováky krásným oranžovým podzimním zbarvením. Tady stojí škumpa, která se dokonce vylišila a jmenuje se latinský toxicodendron, což znamená teda toxico, jedovatý dendron, strom. A u těch citlivějších osob někdy může při pouhém dotyku vzniknout dotyková alergie, jo? Že mám červená ruka nebo zemtená z těch žlaznatých listů. Jinak je poměrně dost jedovatá, ale tyhle ty škumpy dávají lahé. Ovšem bříny jsou ještě také rostoucí jak v Americe, tak i v Japonsku. Tohle je zrovna Cornus couza, břín japonský, který nemá ty podlouhlé peckovice, ale takhle krásně kulaté. Dokonce dokážou být větší, ale jak bylo sucho, tak je to takové podměrečné všechno letos. A také jsou jedlé, takže kdo se nebojí, můžete ochutnat. Není to úplně příliš dobré, ale v době nouzy pak rostou vlastně tyhle plody a mají 4. Tiskneme teda na tu kůlu, tak je měkoučka. My už jsme hovořili o tom korkovém dubu, že se pěstuje to v Španělsku a pravidelně se sbírá ta půda. Tady u toho stromu to jde také. Vlastně se sebere jenom tam to mrtvé pletivo a musí zůstat to líko pod tím neporušené. Jo? To líko je v tomto případě úplně sírově žluté. Jo? Sírově žluté líko. A když to sloupnete, tak vám toho stromu je líto, protože to vypadá úplně strašně. Ale skutečně my jsme to tady zkoušeli, skutečně ta kůra pak postupně naroste, strom nezajde a on to může být i malinký stromek,
Je to také dlouhověká dřevina, takže se může dožívat třeba až přes 100 let. A u nás přirozeně ten dřín náš roste v teplých lokalitách, většinou na těch suchých vápencových stráních. Jo. Takže kornus. To roní takovou hmotu, která tuhne zase na vzduchu a je sladká. Takže sbírali, které se používá na interview. To jsou takové ty skládané. Vlastně životním prostředím, my tomu říkám biotopem pro ostatní organismy, tak ty nemají vlastně moc šanci. Ty se rozhodli, že si nebudou brakovat svůj les, takže ač je 70% Japon.